váš číslo 2 vymyslel a vyrobil, tak zjistíte, že jsme na začátku takové krátké série, o které věříme, že Pán Bůh by chtěl, abychom o ní mluvili. Ta série se jmenuje Život v radosti. Dneska se budeme bavit takový zvláštní název Královská radost. Další neděli se budeme bavit o poloprázdné sklenici, o způsobu, jak se dá dívat na život. Pak se bude mluvit o tom, že jsme vlastně byli Bohem zrození a obnoveni pro chválu. A pak, že někdy radost života křesťana vypadá, že je postavená na hlavu. Co všechno se skrývá pod těmito názvy, to se dozvíte každou neděli. A my dneska vlastně startujeme a začínáme. Když se mluví o radosti, tak to je takové téma, které lidi zajímá. Na druhou stranu, ohledně radosti je spoustu různých i, myslím si, takových jako lživých vyučování. A my tak si říkám, že je potřeba, abychom trošku v tom udělali takový malý pořádek. Proč vůbec se bavit o takové věci, jako je radost? Radost na první pohled přece souvisí spíš s tím, jak se cítím a jestli lidé kolem mě se chovají správně a jestli můj život dává smysl. Radost je taková emoce, kterou někteří mají přehršel a někteří ji mají hrozně malinkato a někteří ji hluboce skrývají a prý prožívají a jiní nosí v taškách všude, kam přijdou. Ten důvod je, že radost, o které chceme mluvit, není ani věc projevu toho, jak člověk se chová, jak žije, ale chceme mluvit o radosti, která je nadpřirozená. A o radosti, která se stala zázrakem, když jsme dali život Ježíši. Radost, o které budeme mluvit, totiž souvisí s tím, že Pán Bůh se rozhodl přijít do našeho života a všechno změnit. Radost, o které budeme mluvit, totiž je radost, která souvisí úzce s duchovním stavem, kterému se říká nové narození a s tím, že Pán Bůh nás přijal. Radost totiž souvisí s mnoha praktickými věcmi a proto o ní potřebujeme mluvit. Když totiž radost, o které dneska chci mluvit, se začne projevovat v tvém životě a začne být realitou, tak ona změní to, jak se díváš na život. Najednou zjistíš, že se dá na život dívat úplně jiným způsobem než doposud. Najednou události, které se začnou v tvém životě dít, můžeš chápat úplně jinak. Například postaru, už jsem to říkal minule, například musíš do nemocnice. To není moc pro většinu lidí pozitivní zpráva, ale radost, která vychází ze vztahu s Ježíšem, se probouzí právě v takové chvíli, a říká, to je úžasná příležitost, že se dostal na místo, kam bych se normálně nedostal a můžu tam být k dispozici Bohu, aby skrze mě mohl se dotýkat životu lidí. A najednou je všecko jinak. Způsob radosti, který může ovlivnit to, jak chápeme, jak se díváme na věci, může být v tom, že se nějaká věc děje úplně jinak, než ty si přeješ. A najednou ty se učíš, že Pán Bůh je nad tím vším, že se nemusíš bát. A mohl bych mluvit ještě o jiných věcech, ale k ním se za chvilku dostaneme. Ale ta zkušenost toho, že se Bůh prolomil do našeho života a přináší radost, způsobuje, že najednou máme jiné hodnoty. Najednou žijeme kvůli, jakoby pro jiné věci. Než jsme žili předtím, máme jiné cíle. Bible říká, že ti, kteří se setkali s živým Bohem, najednou přemýšlí v kontextu věčnosti. Najednou přemýšlíme v kontextu toho, že Bůh chce náš život použít. Bez Boha přemýšlíme nad svým životem tak nějak, jak nám to jde. Co bych asi tak chtěl, chtěl bych se oženit, chtěl bych se vdát pravděpodobně, aby nějaké dobré zaměstnání, ideálně postavit domek, aby tam mohli děti být, pak spokojeně zestárnout, hodně toho pocestovat, pokud jsme cestovatelské typy, anebo toho hodně přečíst, pokud jsme studijní typy, nebo pokud děláte adrenalinové věci, tak hodně adrenalinu a pak tak nějak jako ve stáří, tak nějak hodně ve zdraví, tak nějak to dožít a vidět ještě jako vnoučata, která jsou v pohodě. To je takový normální standardní vzorec, jak lidé přemýšlejí, samozřejmě s různými nuancemi. Já se neodvažuji říct, že tak to je u všech.
Ale když se setkáme s Bohem, který přijde do našeho života, tak najednou věci úplně změní kontext. Najednou se začne vynořovat v našem nitru otázka nebo touha, která tam nikdy předtím nebyla. A to je taková touha, která říká, já tak toužím udělat něco, co udělá Bohu radost. Bože, co by ti udělalo dneska radost? A člověk čte Bibli a zjišťuje, co Bohu dělá radost. Třeba to, že se máme rádi. Že milujeme lidi, které nikdo nemiluje. Že si odpouštíme, že se zajímáme o ztracené. Že se zajímáme o slabé. Že se snažíme být podobní, jako je Ježíš. Najednou se díváme v jiném kontextu. Víme, že to naší smrti neskončí. Že to pokračuje. Že jednoho dne Pán Bůh se podívá na náš život a najednou zjistíme, jestli jsme žili zbytečně ty praktické věci tohoto života, nebo že možná za námi zůstala taková malinkatá stopa, která se Bohu líbila, která ovlivnila Boží věci na tomto světě. Takže smysl našeho života je najednou jiný. A to všechno se děje tím, že jako kdyby na scénu, já mám rád ten divadelní výrok, že na scénu našeho života najednou vstoupil Bůh. My tam sedíme v tom hledišti, tam se dějí různé věci a najednou se rozhodne opona, zář, moc, my se rozbrečíme a tam stojí Bůh s roztaženou náručí, říká, jsem tady. Přišel jsem všechno obrátit z hůru nohama a přišel jsem tvůj život udělat úplně jiným. A to, kde se to projevuje, to, co je jedna z viditelných věcí toho, že Pán Bůh je realitou našeho života, je, že se najednou v našem životě objeví radost. A my se podíváme do nějakých míst Božího slova, abychom tomu víc porozuměli, ale jenom taková zajímavá myšlenka, kterou jsem si uvědomil, když jsem to trošku studoval a díval jsem se na to. Jedna z největších otázek, která je v celých dějinách od prvního století do dnešní doby. Otázka, kterou si kladou lidé, kteří mučí křesťany, kteří je zabíjeli, i dneska zabíjejí. Otázka, kterou si lidé kladou, když vidí křesťany, kteří milují Ježíše, jak reagují v zaměstnání, ve škole, v manželství, tak jedna z častých otázek je, jak to, že máš takovou radost pořád vnitřní? Jak to, že to z tebe nějak tak vyzařuje? Já bych se už dávno zhroutil. A i když se zhroutíš, tak pořád z tebe vyzařuje nějaká radost, pokoj, Něco je jinak v tvém životě. Historická svědectví vypráví, že radost křesťanů při mučení byla tak silnou zvěstí a poselstvím, že způsobovala, že, já jsem to několikrát říkal, ale jsou opravdu historické záznamy, že si někteří římští státníci dělali starosti a říkali, že neví, jak to mají dělat, že když naženou křesťany do arény, tak jejich radost a pokoj, zpěv a chvály způsobí, že oni, když je tam zabijí několik stovek, tak to ovlivní natolik všechno to posluchačstvo, které tam je, že odchází ještě víc křesťanů, než kolik jich tam bylo zabitých. Co to je, ta radost? Jak se to vlastně děje? Potřebujeme o tom mluvit, protože častokrát se říká, jsi křesťan, musíš se radovat, musíš mít úsměv. Já jsem tady už jednou vyprávěl, jak jsem jako mladý křesťan jezdil v metru po Praze a prostě jsem jel z kázání a kazatel říkal, křesťan se musí radovat, jinak to není křesťan. Tak jsem seděl v metru a po půl hodině už je všecko volalo a jsem říkal, Pane Ježíši, já to asi dlouho už nevydržím. Já chci být poslušný, chci být radostný, ale už nemůžu. Taková úleva. Římanům ve 14. kapitole apoštol Pavel křesťanům v Římě v 17. verši, takže Římanům 14:17, v kontextu různých věcí, kdy tam mluví o tom, co vlastně znamená patřit Bohu, co znamená být křesťanem, protože v té době oni řešili, že když jsi křesťan, tak něco musíš nebo nesmíš, něco jíš, něco nejíš, v který den se máš shromážďovat, prostě ty stejné věci, které řešíme furt my, jo, jak má všechno vypadat a nemá. A Pavel do toho nějak tak jako vstoupil a řekl hrozně silné prohlášení, které je takovým jakoby mečem, který to rozseklo. A on říká, vždyť Boží království není ani pokrm,
ani nápoj. My jsou to ty věci, které řešíte, ale Boží království, ta reálná přítomnost živého Boha v našem životě je spravedlnost, pokoj a radost v Duchu svatém. Nevím, jestli jste nad tím někdy přemýšleli, proč tam třeba není. Království Boží je moc Boží, uzdravování, osvobození, zázraky, nebo království Boží je Boží slovo, víra. Ale tady jsou napsané úplně jiné věci. Bible definuje jednu z mnoha definicí Božího království, ale velmi výrazně říká, že to je spravedlnost, pokoj a radost Duchu svatém. Když přichází Bůh se svým královstvím do života člověka, tak se tyhle ty tři věci začnou dít. Začnou se najednou projevovat v životě toho člověka. Jako kdyby zevnitř se něco narodí a teď se to dere na povrch. A do konce našeho života tam bude to pnutí, kdy tyhle ty tři věci se budou snažit prodrat naším životem a ovlivnit všechno, co děláme. A my nebudeme dneska mluvit ani o spravedlnosti, ani o pokoji, to budou jiná kázání, ale chci mluvit o radosti v Duchu svatém. Když bychom ještě poskočili o kousíček dál v listu do Galácie, apoštol Pavel popisuje působení Ducha svatého v životě křesťana a představuje to způsobem, kterému rozumíme, a říká, když Duch Boží přijde a začne jednat v životě křesťana, tak to má nějaké ovoce, má to nějaké výsledky, něco se prostě děje. A pak tam říká, co všechno se v životě křesťana začne objevovat, když to Bohu dovolí. A jedna úplně z prvních věcí je radost. A protože tohle to jsou dost silná prohlášení, tak potřebujeme nad nimi přemýšlet. Protože je přece dobré vědět, co Pán Bůh chce v našem životě dělat. Je to tak? Chceme vědět, co Bůh chce v našem životě dělat? Chceme mu říkat, jo, pane, dělej to. Že někdy Pán Bůh jedná a my tomu nerozumíme, tak se tomu bráníme. My si ani někdy neuvědomíme, že to je Bůh, který jedná, a snažíme se to zastavit, že to nějak nezapadá do nějakého našeho způsobu přemýšlení nebo života. A tak já mám tady několik myšlenek a pak se ještě podíváme do jednoho místa z Bible a skončíme. Víte, já si nemyslím, že radost v Duchu svatém znamená, že se celý den hyhňáme a je nám všechno jedno. Ne, že byste se nemohli hyhňat, klidně se hyhýkejte, jako jo. Jsou lidé, kteří se fakt hyhňají celý den. Ale to není radost Duchu svatém. To jsem chtěl říct. Protože radost v Duchu svatém je radost, která je produktem působení Ducha svatého. Dokonce se odvážím říct, že to je radost, která je nadpřirozená. Je to radost, která není ovlivněná momentální situací a okolnostmi, kterými procházíme, protože je jakoby pod nimi. Je hlubší, vychází z toho místa, kde přebývá Duch Boží a má moc ovlivnit všechno. Je to taková ta radost, že máš třeba panickou hrůzu ze zubaře. Vždycky jsi měl. Staneš se křesťanem a teď prostě si říkáš, pane, zachraň mě, uzdrav moje zuby, a ono nic. A musíš jít k zubaři. Deprese si vybojuješ to, že jsi prohrál jako křesťan, že prostě zuby jsou potřebují zákrok. Pak tam jdeš a tak ti nezbývá nic jiného, než se modlit a prosit Boha, aby ti pomohl, aby byl s tebou. A v tu chvíli přichází na scénu Duch svatý, to se ta scéna, já si uvědomuji, jsem jak divadelník, a začne jednat. A když naše pozornost je zaměřená na Ježíše, to prosím vás není návod, to je jenom jakoby snaha popisu něčeho, kdy počítáme s tím, že Bůh to myslí vážně, když něco slibuje. Tak najednou Duch svatý, jako kdyby v kotlíku začal tam uvnitř vařit ta vůně a ten vliv, to tam začne jednat. A najednou nás začne naplňovat pokoj, a jsme z toho nervózní. Že vždycky jsme měli strach a najednou jsme v klidu. Že by si říkal, jestli jsem fatalista, jestli se něco nestalo. Fatalista znamená, že nám všechno jedno. A najednou přichází radost. A člověk tak radostně jde k zubaři. A je to celý nervózní, protože to ještě neznal, a tak říká, co se to děje? No, děje se něco nadpřirozeného. Víte, vztah s Bohem, který stvořil vesmír, je nadpřirozený. Vztah s Bohem
v sobě nese neuvěřitelné věci, vlivu a moci. Pán Bůh nepřišel jenom počechrat tvůj život. Pán Bůh nepřišel jenom na tebe dát nějakou značku a tím tě odsunul a ty si odjel na pásu na další výrobní místo. Pán Bůh přišel, aby se svou moci v tvém životě jednal každý den. On svou moci začíná působit něco, co je nadpřirozeného. Nadpřirozená radost. Lidé někdy, když se o tomhle tom mluví, tak si představí, nevím, kdo jste viděl nějaké kazety, kde lidé se v církvi smáli a válali po zemi. A lidé si myslí, že to je ono. Ale to taky není ono. To je něco, co se může stát. Já jsem to sám zažil na vlastní kůži. Něco to ve mně osvobodilo, uvolnilo. Ale radost v Duchu svatém, ovoce Ducha svatého jako radost, je nadpřirozený každodenní vliv, který v tvém životě začne proměňovat tvůj přístup, tvé vnímání, tvé chápání, tvé vidění okolností a věcí, v kterých se nacházíš. Najednou, jako kdyby Pán Bůh je reálně přítomný. Tam, kde se zbál, se přestáváš bát. Tam, kde jsi byl ve stresu, najednou ten stres odchází. Tam, kde byla úzkost, tam najednou není. Tam, kde bylo možná nějaký zlý postoj, tam, kde byla nevěra, já nevím co, tak najednou, protože Bůh tě miluje, patříš mu, tak najednou on se rozhodl, že něco změní. A tady uvnitř, zevnitř, Duch Boží začne ovlivňovat tvůj život. Přichází radost, kterou přináší Duch svatý. Myslím si, že ta radost se nedá nějak definovat. Myslím si, že radost, kterou budeš prožívat Duchu svatém, bude u mého táty úplně jiná, než bude u mě. Bude jiná u Dana a u Mirka a u každého z vás, u Dušana a u kohokoliv. Ale to, co je na tom vzrušující, je, že my můžeme uvěřit teda té jednoduché pravdě, že Pán Bůh se rozhodl, že bude v našem životě jednat nadpřirozeně a že bude probouzet nás uvnitř radost, která nám pomáhá. Víte, já nemám návod, jak to udělat. Jestli to čekáte, že vám řeknu, musíte tohleto a tohleto a tohleto dělat, tak to není. Tu radost dává Duch Boží. Ale moje zkušenost a to, jak znám Boha, je, že tam není žádná podmínka, kterou musíš splnit, ale že to je o tom, že Pán Bůh tě miluje, záleží mu na tobě a to je to dědictví, o kterém jsme tady mluvili. To je ta smlouva, kterou s tebou Bůh uzavřel a on chce tyhle věci v tvém životě působit a on je dokonce dělá. Akorát si jich někdy nevšímáme. To, co můžeme udělat, je třeba poděkovat za to, že? A nebo možná k němu jenom přijít a říct, já ti věřím, že tohle chceš v mém životě udělat a možná se za to modlit. Nechám to na vás. Já opravdu nechci tady dávat žádný návod, protože věřím, že radost Duchu svatém, radost, kterou produkuje Duch svatý, je jedna z věcí, která reprezentuje přirozeně život Boží a Boží přítomnost v našem životě. Je to něco, co je jak parfém, nebo něco, co čím jsme obklopeni, když patříme Bohu. A to není návod, ale když jsem nad tím přemýšlel a přemýšlel jsem nad tím, co znám z Božího slova, tak jsem dospěl k závěru, že to určitě bude souviset s naší důvěrou v to, co Bůh říká. Že tam je někde to, ten klíč toho, jako kdyby... Pokud se stačí, když se rozhodneme, že budeme věřit tomu a důvěřovat Bohu, že když něco slíbil, tak je to pravda. A to, jako kdyby najednou spustí to, že najednou ta radost začíná přicházet. Takže jak jsem vám tady vyprávěl svědectví, jak jedeme Škodovinkou, bác, rána, prostě až to Škodovinka na dálnici přestala jet, jenom jsme dotlačili rychle na benzínku, tak tam přesně byl ten bod, já jsem se to úplně přesně uvědomoval. Já jsem mohl začít nadávat, mohl jsem být rozčílený, anebo jsem se mohl dívat na Ježíše a říkat si, pane, to je úžasné, jsme pořád v tvé ruce. Ty máš řešení pro tuhletu situaci, protože jsem tvůj, Martinka je tvoje, my se nemusíme bát. Pak jsem si najednou uvědomil ty souvislosti, co se všechno mohlo stát a měl jsem radost z toho, jsem takový vnitřně rozveselený. Jo, prostě je to by nelogické. Zůstanete prostě s autem někde na dálnici a nevíte, jak se dostanete domů a to auto plné krámu prostě. Vystěhováme ten barák a barev a všeho možného. A já jsem měl takovou radost uvnitř sobě, až jsem byl sám překvapený. A najednou jsem si říkal, to je ono.
To je ta změna, kterou Bůh přináší do našeho života. Tím neříkám, že to umím, jo? Ale tam, kde byl ten, jakoby ta vyhýbka té důvěry, on má řešení. On to slíbil. On slíbil, že bude se mnou. On slíbil, že jsem navždycky jeho. Já se už nemusím bát. Já už nemusím propadat panice. A tahle ta jednoduchá víra té důvěry, jako kdyby dává prostor tomu, že Duch Svatý najednou může nás naplňovat radostí, která je znamením toho a projevem toho, že patříme Bohu. Je to dar, je to nadpřirozená věc. Můžeme plakat, můžeme truchlit a přesto můžeme mít radost. Je to zvláštní paradox. Ale ten se dá žít jenom v Božím království. Můžeme zažít ztrátu někoho blízkého, kdo nám umře, a přesto vedle té bolesti a té ztráty můžeme cítit tady uvnitř, hluboko ve svém vnitru, radost. Protože víme, že si ho Pán Bůh vzal domů a že jsme ho sice na chvíli ztratili, ale že ho potkáme. A takových věcí by se tady dalo mluvit mnoho. No a co nakonec? Jedno nádherné místo, které je napsáno v 1. Petrově, hned v 1. kapitole, a ono nádherně jakoby zhrnuje všechno to, co jsem řekl, tak si ho pojďme přečíst, já k tomu řeknu jenom pár drobností a pak se budeme modlit. 1. Petrova, 1. kapitola od 3. verše. Požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nás podle svého velkého milosrdenství znovu splodil k živé naději vzkříšením Ježíše Krista z mrtvých. Já vždycky hned do toho vstoupím. Tady Boží slovo říká velmi jasně. Co se stalo? Bůh se postaral, abychom se mu narodili. Být křesťanem, být Božím dítětem, není věc nějakého rituálu nebo toho, že začnu chodit někam do církve. Je to nadpřirozená věc, kdy Pán Bůh způsobí svou moci, že se mu narodíme, že jsme jeho, stali jsme se jeho dětmi. Najednou můžeme říkat, Bohu tedy stvořil vesmír, tatínku. To je zázrak. A pak pokračuje. On nás splodil v živé naději vzkřísením Ježíše Krista z mrtvých k dědictví nezničitelnému, neposkvrněnému, nevadnoucímu, uchovávanému v nebesích pro nás. Petr tady říká, že jsme se stali jeho lidem a že jako jeho děti jsme něco zdědili. Máte rádi dědictví? Teď nemyslím dluhy, když zdědíte, ale třeba, jak vždycky ve filmech, strýček z Jižní Ameriky, diamantový důl a všechno je vzhůru nohama a všechno je lepší a jinak. Tady říká Boží slovo, že jsme se stali dědici. Jak jsme se Bohu narodili, tak najednou před námi je obrovské dědictví, které nemůže nikdo a nic zničit. Které je čisté, svaté, nevadnoucí, které prostě na nás čeká a je to už rozhodnuté, je to věčný život s Bohem. Víte, to jsou ty důvody té radosti. To je to, co se tam nadpřirozeně děje. Jsme zachráněni, Bůh nás přijal, máme tady dědictví, o tom by se dalo mluvit dlouho, a pak pokračuje, kteří jste Boží mocí střeženi skrze víru k záchraně, která je připravena, aby byla zjevena v Božím čase. Bůh se rozhodl, že nás bude chránit. Když jsme se mu narodili, on nás ubezpečil, že před námi je neuvěřitelná událost, když se vejdem do slávy nebeského království. A aby se to mohlo stát, tak Bible říká, že jeho mocí jsme střeženi. Jediné, co my k tomu přidáváme, je, že mu důvěřujeme, že mu věříme. Je to Bůh, který nás střeží. Je to Bůh, který se svou mocí aktivně jedná. A důsledek tohohle toho, narodili jsme se, jsme dědicové, Bůh nás aktivně střeží a teď to přichází, proto jásáme. I když jste nyní nakrátko jeli to nutné zarmoucení rozličnými zkouškami, aby osvědčenost vaší víry zácnější než pomíjící zlato, jež je zkoušeno v ohni, byla nalezena chvále, slávě a cti, i při zjevení Ježíše Krista.
Bible nikde neříká, že být křesťanem je snadné. Ale my můžeme jásat i v těžkých věcech. Věce, které jsou břemenem, které nejsou snadné. Proč? Protože se stalo to předtím. Tohle to je důsledek. A pak to zhrňuje a tady je všechno. Tady je to poselství, o které tady jde. Ač jste ho neviděli, tak ho milujete. Ačkoliv ho ani nyní nevidíte, tak v něho věříte. A jásáte nevýslovnou radostí plnou slávy. Kde se ta radost bere? Duch Boží ji produkuje. Stále. Projev Boží moci v tvém životě. My toužíme po Boží moci, ale ona je skrytá v tolika nádherných věcech, které si neuvědomujeme. Radost Ducha Svatého v tobě nám umožňuje jásat ve zkouškách, v pronásledování, v těžkých věcech. A pak to uzavírá a říká, a docházejíce cíle své víry, záchrany duší. Pán Bůh se o nás postaral dobře, ne? Nechtěl bych, abyste si mysleli, že tady říkám, že se musíte radovat. Ale chci nás všechny pozbudit, abychom uvěřili tomu, pokud patříme Ježíši, pokud jsme mu dali svůj život, pokud jsme se pro něj rozhodli, tak to sebou přineslo obrovskou změnu. Duch Svatý přinesl zdroj radosti, který přesahuje naše přemýšlení, naše emoce, naši zkušenost. Kdy můžeme jásat vnitřně, vnějšně, jakkoliv, že to Bůh působí. Je to něco, s čím můžeme počítat. Je to něco, co můžeme očekávat, za co se můžeme modlit, v čem se můžeme rozhojňovat. Můžete s Duchem Božím o tom mluvit, pane, jak ti mohu dát víc prostoru. Já tím nechci říct, že když se tváříš smutně, že je něco špatně. Boží slovo říká, plačte s těmi, kteří pláčou. Jde tady o tu vnitřní radost, o tu jistotu, o radost, která úplně všechno mění. Radost jistoty. Radost, kterou působí Duch Boží, nám stále znovu a znovu připomíná. Narodil ses. Jsi dítě, syn a dcera živého Boha. Jako dědictví ti byl dán věčný život, který už ti nikdo nemůže ukrást. A tady na téhle zemi tvůj táta bude o tebe bojovat. Můžeš tomu věřit. Bude za tebe zápasit až do konce. Protože i když ho nevidíš, stále ho nevidíš, tak můžeš jásat kvůli tomu. A jednoho dne zjistíš, že to bylo všechno pravda. Není úžasnější poselství. Není větší věc, která by se v církvi mohla mluvit, než tohleto nádherná zvěst o Božím zájmu a lásce a aktivním přístupu ke každému z nás. A jestli máš pocit, že tu radost v sobě necítíš, vůbec se netráp. Začni o tom s Pánem Bohem mluvit. Řekni mu, tati, já to asi nemám, nebo já nevím, můžeš mě pomoct tady někde? Tady někde? A možná ti Duch Svatý začne připomínat různé situace, těžké situace, kdy po přirozenu tvé zkušenosti by ses měl zhroutit a najednou si cítil, že tady ti něco drží. Taková jistota, která souvisí s radostí. Já se nemusím bát. Pán Bůh mě už tolikrát povedl, on to udělá zas. Je to dar. Je to nadpřirozená věc, kterou Bůh přišel dát do tvého života. Víte, je to celoživotní cesta, to nikdy neskončí. Vždycky se nám může stát, že máme pocit, že to nemáme. To nevadí. Bylo to a bude to. A nabízí to každému. Možná, že tady sedíš, Boha neznáš, jsi tu na návštěvě. A já ti chci říct všechno, co jsem tady říkal. Ten dar lásky, ten zájem, ta ochota se zajímat o člověka patří i tobě. Je to dar lásky pro každého člověka. Křesťané nejsou ničím výjimeční, všichni jsme byli stejní. Neznali jsme Boha, byli jsme od něho vzdálení. A jednoho dne najednou stál, jak já říkám rád, na tom jevišti našeho života. A naše srdce se zachvělo a my jsme najednou řekli ano k té nabídce lásky a toho odpuštění. Jestli tady jsi a toužíš, aby se něco takového stalo, cítíš, že bys to chtěl, to rozhodnutí, můžeš pak po shromážení za mnou přijít. A pro ně bude ctí se s tebou modlit a
a pomoci ti setkat se s Bohem takový, jaký je. To je všechno, co jsem chtěl dneska říct. Pojďme se ještě spolu chvilinku modlit.